chalupa byla založena uprostřed lesů, protože tam bylo to dříví. A vlastně ten statut, ty uzavřený enklávy, kterou můžeme nazvat ostrovem uprostřed lesů, si zachovala do dneška. Z toho vyplývají ty specifika Malý Úpy, že vždycky musíte někam dojít, abyste se dostali jinam. No a teď tam vlastně uvázlo několik málo lidí, kteří jsou daleko od sebe ještě navíc. A já jim říkám, že to jsou to trosečníci. A že oni čekají, až kolem popluje ta loď, která je zachrání. Zálo se mě ze čtvrtka na pátek, že jsem... My se snažíme, aby sem jezdili hosti, to znamená, děláme akce pro hosty, děláme akce i pro místní komunitu. Chceme, aby těch 130 obyvatel jednou vzrostlo, aby to tady bylo místo k životu, aby ten odliv obyvatel horský, který je patrný všude na světě a u nás taky samozřejmě, tak je nutný se mu nějak postavit a udělat tu obec malinko atraktivní pro mladý lidi nebo pro někoho, aby se rozhodl tady žít, no, skoncovat s městským životem a přestěhovat se nahory. No, jedna věc je, když sem někdo přijede z turistů a chytí takovýhle krásný počasí, tak si všichni myslí, že to je strašná romantika, že není nic lepšího, než bydlet na horách a žít tady a už podávají výpověď další týden, ale ono taková legrace není. Myslím, že to je velká řehole. A teď postupujeme k centru Malé Úpy, ke kostelu. To bylo původně centrum Malé Úpy. Tady byly hospody, krám tady byla, škola tady byla, poštovní úřad tady byl. Teď tady bohužel jsou už jenom dvě hospody. Tady se rozčiluje na parkovišti, no, ale musíme vozit lidi takhle. Co nepřivezem, to tady není. Hosty, baťohy a všechno. Jestli bude šeredná, tak budu naštvaný, budu mlčet jako hrob. Tamhle stojí nějaká baba nervózní. Doufám, že to bude ona. Jste? Nohy a ruce mě brzdou. Někdy tady stojí lidi i víc než 15 minut. Na Malou Úpu jsme se vlastně dostali nedopatřením. Neměli jsme kde bydlet, tak jsme říkali, jdeme na rok na hory. Teď je 2020 a pořád jsme na rok na horách. Nemyslete si, nevypadala jsem před těma x lety takhle, taky jsem byla taková mladá holka, ale že se o mě vsadil, to jsem se dozvěděla po letech, jinak bych si ho teda asi nevzala. No, vsadil, protože jsem furt hecoval, chodí kluci do hospody a říkám, taky někdo zbalte, no. A oni nikdo nechtěl zbalit. Ježiš, to není pravda, tam byli kluci. To se neříká. Ježiši Kriste, teda to snad není pravda. A teď vlastně už jsme Maloupáci. Že jsme vyhráli konkurs, no. Protože jediný jsme se neptali, kolik nám dají výplatu. Ano. Takže si z nás sousedí dělali srandu, pak jsme vzali flašku, všechny jsme obešli a byli jsme se všema kámoši. Ale pracovali jsme furt jak blbci. Děti jsme měli, nebyl na ně čas, takže pátky, soboty, neděle podniky, od pondělí nebo od neděle do pátku školy a takhle to šlo celý rok, dělali jsme furt jak blbci. Nebylo to jednoduché, ale dalo se. Všichni na chatách měli děti. To znamená, že každý týden jedna chata měla službu, objela ty chaty a všechny děti odvezla ke škole. Okna. Co je na Malý Úpě nejhezčí? No nejhezčí jsou ty krásné pohledy, výhledy, když dopadne takovýhle krásný počasí a i když prší, tak si řekne, musí pršet, protože přece porostou houby a borůvky. Jsme tady doma, takže když je někde člověk někde doma, tak to musí být to asi nejkrásnější, co on si považuje. Starí sedláci umírali taky na poli, já si vždycky říkám, to by bylo hezký, prostě zemřít tady
líchatě lidí, aby měli starosti. Škoda, že bych to neviděl. Tak, no, dobrý. A jedem. Olivovi jsou výjimečným případem. Ta jejich cesta, jestli někdo chce vědět, jak v čem tkví úspěch nejlepších boudařů v Malý Úpě. Bezesporu. Tak to je prostě ta poctivost. Malý Úpě je ostrov uprostřed lesů. Ze severu, z jihu, z východu, ze západu. Prostě Malá Úpa je takovýhle vykácený kus lesa. Říká se, že tam je 10 měsíců zima a 2 měsíce chladno. Jo, takže i v době globální změny klimatu, v oteplování, tak na Malý Úpě jsou někdy opravdu krušný dny. Jsem milovníkem ostrých jídel. Jako tento objekt vedle nás je bouda na stráni, toto je Sněženka, tak já jsem Tabasco. Snažil jsem se tady těm lidem nabídnout, aby někdo byl. Worcester, sojovka, ty chalupy to odmítly a každý si to takhle nazval tímhle svým pro mě blbým názvem. Tak v této chalupě, prosím, trávím už 11 let jako důchodce. Důchod tady trávili 20 let mý rodiče, teď tady 11. rok jako důchodce trávím já. Tak tohle to je jediná moje společnice, 11letá Heďa. Ty původní obyvatelé, kteří tady jako byli, ty Němci, kteří byli z 90% odsunutí, tak si pěstovali brambory. Tak tatínek tenkrát bavil se s tím jedním Němcem. Z místa, z kterého je vidět Sněžka, tak tam brambory nerostlo. A měl svatou pravdu. Ležím, přemýšlím, eventuálně čtu, pak zase usnu, pak se zase podívám, počasí je špatný, no tak proč bych chodil ven, když je nepříznivý počasí. No, tak takhle. Bratři z Krkonošského národního parku mě před takovýma 5-6 lety dali příkaz, abych to potrubí měl osazený vodoměrem. A dali mi 70 kubíků na rok, na mytí, na vaření a tak dále. Tak jsem jim oponoval, že tedy toto je původně, jako to tady do té staré chalupy bylo udělané, tady voda neustále protíká. Já jsem je pak poslal toho pána, který furt si na tom trval, tak jsem ho poslal do prdele a tím byla věc ukončena. V létě se tady ráno myju každý ráno. Pod touto tekoucí vodou se umyju, když tady nikdo není, tak se umyju celý. Když tady je něco v sousedství, abych nebyl tedy napomínán, no tak se umyju jenom do půl těla. V létě. V zimě sem nechodím, jsem normální. Ne? Mě už někdy Sněžka leze na nervy. Já už jsem jí překoukaný nikdy. Ale koukám se na ní pořád. Já totiž tam mám takovou zkoušku svého zraku na dálku, když vidím, že tam jede ta kabinka. Tak mám oči na dálku dobré. Já dokonce někdy si říkám, že vemu autogen a začnu ty sloupy tady podřezávat, protože to dělá kravál tady. Lidi sem jezdějí a já někdy jsem takovej jako cáklej trochu. Nechcete se některý o toho děvčete zeptat, nechtěla byste nám tady přidat něco na ten strom, co je tady kousek pod váma? Takže strom podprsenkovník. To je 4 roky nazpátek, kdy tady u mě probíhala nějaká v zimním období nějaká oslava. Poseděli jsme, pohostili jsme svá těla. Ulehl jsem, ráno vstanu, zatápím, podívám se z okna, jaká je situace. A vidím tady podprsenky navěšený na tom jasanu, který tady vedle je.
si říkal, přece to nebudeš sundávat. Tak jsem to tam nechal a viselo to tam až do jara. No a nejlepší, to už jsem ti taky říkal, byla z loňského léta slečna. Aho, ta slečna ukazuje prstíkem na jeden ten zavěšený objekt tam. Podal jí ho dolů, ona stáhla tričko. To už jsem na tu dálku viděl, že tedy v této oblasti není oblečená, jak by měla správně mladá dáma být. Tohle tam nacvakla, natáhla tričko a mazali pryč. A u kostela žije nejstarší občanka Malé Úpy, paní Lofová. Nikdo tam není. Jdeme prvníma stopama. A vedle kostela jsme v objektu, kde žije paní Lofová, nejstarší to v současné době občanka Malé Úpy. Když si vzpomínám teda na to, jak to na mě působilo tady v té Malé Úpě, když jsem sem přišla, jo, ještě jako svobodná, že jo, v tom 1952, tak vám řeknu, že jsem byla vyjevená a vyděšená z toho tady, protože poprvé se podívala, protože jsme přijeli v noci a to jsem ještě musela jít teda lete pěšky, pěkně, krásně, protože žádný autobus nejel, takže pěšky, manžel a jeho bratr pro mě přišli, no a tam dolů puchej, že letěte se na patách, až to hezký nebylo, protože holtna čančaná, aby udělala dojem na jeho rodiče, že no tak to dopadlo tak, že jsem přišla sem asi v 11:30 v noci teprve, takže jsem z toho moc neviděla, teprve raní pohled, jsem si říkala pro pána, kam jsem se to vůbec dostala. Helejte se, mně bylo 19, když jsme se brali, manžel před vojnou, takže to bylo 18, bylo mě 18. Tady nic nebylo. Ta romantika pro toho, kdo v ní nežije, tak určitě je, zkresluje si to všechno. Toho, kdo tady trvale žije a nemáte tady školu, nemáte tady obchody, jo, oni vám řeknou, no pro pár lidí se to tady nevyplatí, pro pár, který tady jsme, víte, jinak z těchhletech ještě, který tady bydlej, to jsou majitelé nebo ne majitelé, ale třeba i nájemci, tehle těch baráků, který tady jako měli možnost koupit, že jo, provozujou tady tuhle tu činnost hostinskou a pohostinskou, nevím, no. Tak je to něco úplně jiného. Jinak jste odkázané, že jo, na pomoc, opravdu říkám, pár dobrých lidí. Víte? No. Tím nemusíte říkat dvakrát, třikrát, čtyřikrát, čekat, jestli náhodou neumřete. Když je zapotřebí, tak si i ten chleba upeču, to není věda žádná. Ty roky jsem se toho už naučila dost. Si nedovedu představit, že když bych se podívala z okna, takže bych viděla dvorky vedlejších baráků. Hlejte se, já vidím tadyhle na Kraví horu. Vidíte dolů na Černou horu, vidíte Lisečínský hřeben, vidíte Dlouhý hřeben, takže to mám teda lepší výhled, čerstvý vzduch. Takže se to dá tady krásně zažít. Alena Lofová je statečná žena, protože přišla za svojí láskou Karlem Lofem, rodákem z Malé Úpy, a vydržela na té Malé Úpě. Když Karel zemřel, tak v jejich chalupě zůstala sama a je tam sama do dneška, že už to je starší dáma, tak přesto to dokáže a to dává naději i těm ostatním. Já si myslím, že ona je pro nás důležitá i proto, že vlastně dává najevo, že to jde.